říká, večer se blíží ke konci, potom budete chtít ještě někdo přidat, my už nebudeme moct. Co vám budete dělat, ne? Nebojte se toho, buďte, jste tady od toho dnešní večer, teprve v podstatě končí, nebo ještě počíná, tak to uděláme, tak aby začínáme. Všechny buďte na parket, protože teď přijde solový zpěv našeho speciálního gitaristy, aby vám ukázal, že když nemá mikrofon, že je v tom stejně dobrý. Ona jezdí kouří kůří. Tak to jsem se nečutá, pane.